kvalita našeho života se v podstatě odvíjí od toho, jak jsme si vědomi toho, co se v našem životě děje. Od úrovně vědomí, kdy považujeme náš život za vlastně takovou noční můru a za sen, ze kterého bychom se nejraději, co nejrychleji probudili, až po naprostou euforii života, kdy všechno, co se děje kolem nás, je zázrak a je to jedna velká úžasná jízda. Bohužel člověk se pohybuje někde mezi těmito úrovněmi. Právě podle toho, jak si je vědomí. Možná to není bohužel, možná je to prostě součást toho, jak jsou věci tady zařízeny. Ale to, co vás může obrovsky osvobodit a co osvobozuje, je vědomí toho, kde se právě nacházíme. Kde je naše úroveň vědomí? Zda je úroveň vědomí někde ve sklepě, ve smradlavém, zatuchlém a mokrém sklepě, anebo zda se pohybuje někde na horách, na výsluní, na tom nejvyšším patře, kde svítí slunce a kde máte rozhled do celého širého světa nebo života. Když si představíte, tak tahle schopnost věci vidět, věci v našem životě pozorovat, věci v našem životě si uvědomovat, to vám dává obrovskou svobodu. Pokud se totiž pohybujete na úrovni to oni, někdy říkám to oni, protože úroveň to oni je právě ta v tom sklepě. Je to úroveň, kde si myslíte, že se vám věci dějí, že nemáte vůbec žádnou moc, že nejste mocní, často jste nemocní, a je to úroveň, kdy se vám věci v životě stávají a vy máte pocit, že je nemůžete nějak změnit, že je nemůžete nějak ovlivnit, že za ně můžou jiní lidé, že za ně můžou nějaké okolnosti, že jednoduše ta realita tam venku vám způsobuje v životě neštěstí. Na téhle úrovni se s životem nedá mnoho dělat, na téhle úrovni se život přežívá, a tahle úroveň je často velmi smutná ve smyslu právě být si vědomí vlastního potenciálu a vlastního života. Naštěstí z téhle úrovně se dá probudit a posunout se výše. A tou druhou úrovní je úroveň to já. Z tohoto oni za to můžou, se přesunout do úrovně to já. Najednou se něco stane, zažijeme aha moment a uvědomíme si, že já můžu. V angličtině takové to známé I can, které se často používá na semináři, kde skáčete a křičíte I can, já můžu. A je to obrovsky důležité uvědomění v životě, kdy pochopíme a sepne se naše vědomí toho, že ne ty věci tam venku, ale my si je způsobujeme. My máme zodpovědnost za všechno, co se nám děje. My jsme pánem našeho života, my jsme králem v tom našem království a tak, jak si ten život zařídíme, tak, jak ho vidíme skrz naše oči, skrz naše brýle, tak ten život také vypadá. Tahle úroveň je obrovsky osvobozující v tom, že najednou se dostávají do života věci, které chceme. Je často spojená taky s materiálním světem, v tom smyslu, že na téhle úrovni si plníme takové ty věci, jako že chceme vydělávat hodně peněz, chceme mít super auto, chceme mít skvělého partnera, chceme žít takový ten bohatý život, hodně spojený i s materiálním naplněním, se zabezpečením, se všemi těmi jistotami, které nám naše společnost nálepkuje, jakože jsou nutné pro šťastný život. Jenže tahle úroveň často končí takovou tu situací, kdy sedíme doma na pohovce v našem domě, před domem stojí auto, hrajou si tam děti, žena vaří a my máme pocit úplné prázdnoty. Vlastně všechno tam venku máme, všechno se nám daří v tom optimálním stavu na úrovni to já, a přesto někde uvnitř necítíme naplnění, necítíme štěstí. Ptáme se, to je všechno? Tohle je život? A skrz tohle uvědomění, kdy si naplníme nějaké potřeby ve vnějším světě, se můžeme posunout do úrovně číslo 3. A tahle úroveň je
to my. Najednou vám dojde, že to není jenom o tom naplnit sebe a své potřeby, ale že to naplnění přichází skrz spolupráci s jinými lidmi, skrz tvoření s jinými lidmi, skrz přispívání něčemu, co je společné, něco, budování něčeho, co nejen prospívá vám, ale co prospívá něčemu vyššímu, dalším lidem, vaší komunitě, rodině, firmě. A skrz tohle uvědomění to my, že to není jen já, ale že jsme jako společnost na jisté úrovni jako lidé propojeni a že to musíme si pomáhat, je velmi hluboké uvědomění, které můžeme jen tak říct, musíme si pomáhat, ale na té úrovni 3 to prožijeme s úplně jinou kvalitou. Najednou to my vám dá pocit toho, že jste součástí, že nejste na tom světě sami, že to není jenom já, ale že to je my. A tohle vám dává obrovský klid v srdci a vlastně takovou pohodu toho, že se můžete do toho života nadechnout a spolu pracovat. Už najednou to není jenom o tom, jestli se daří vám, ale vám záleží na tom, jestli se daří vašemu kolegovi v práci, jestli se daří vašemu městu, jestli se daří vaší zemi, kde žijete, nebo jestli se daří tomuhle světu. Takže tohle je chvíle, kdy možná začnete podporovat věci. Budete do věci nezištně. Opustíte to já a začnete přemýšlet jednoduše v my. Ale tímhle to nekončí. Je tam ještě čtvrtá úroveň a tahle úroveň je to jedno. Je to vlastně nejvyšší i, dá se říct, spirituální, duchovní úroveň, kdy vidíte, že všechno, co se kolem vás děje, je ve své podstatě jedno. Že lidé jsou spojeni, že věci jsou navzájem spojeni. Že ten nekonečný vesmír, který tady kolem nás je, je jedna spojená energie, obrovský inteligentní systém, který ani náhodou nejsme schopni naši omezenou osobní myslí rozpoznat. A na téhle úrovni pochopíte, že nic jako já, my, vlastně nemá smysl, protože jsme spojeni ještě úplně na jiné úrovni, než jsme si do téhle chvíle mysleli. Ať už se podíváme na všechny poslední výzkumy kvantové fyziky nebo na učení všech duchovních vůdců nebo duchovních nauk za tisíce let lidstva, co můžeme studovat, zjistíme, že tam někde je podstata té věci, to je jedno. Že každý z nás v danou chvíli obsahujeme miliony a miliony atomů souseda vedle, Ježíše Krista, hory Mount Everestu někde v Asii. Že jednoduše naše buňky se vyměňují co několik měsíců, let. Stáváme se neustále nový a nový v každou minutu, protože na energetické úrovni je to všechno úplně jedno. Ta hmota, kterou tady kolem sebe vidíme, je jenom sen. Ty naše myšlenky a problémy, které máme v práci, v rodině, s námi samotnými, to, co si myslíme, že bychom měli být, neměli být, to všechno je úplně jedno. To je jenom příběh v naší mysli, to jsou jenom myšlenky, které nám plují hlavou. Na čtvrté úrovni vědomí vidíme, že tohle všechno jsou jenom myšlenky, že tohle všechno není ta opravdová realita, že tohle všechno není podstata života, že to není ta duše, to pravé já, řekněme, které nás velmi chytře vede tím naším životem. A když poslechneme tohle pravé já a necháme se vést z téhle čtvrté úrovně, jsme si vědomi života a toho, jaký opravdu je, pak všechny ty maličkosti, starosti a problémy na těch předchozích 3 úrovních pozbývají smysl. A my se nadechneme do života s úplně jinou kvalitou.